Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude video z World of Warships a je to free to play hra na mobilech, tabletech a počítači. Si můžete stáhnout na Google Play. Takže je to prostě lodní válka, kde bojujete mezi lodmi na reálných místech, které existují, a můžeme se do toho vrhnout. Takže dáme si nějakou loď, která mi zaujala. Tuto. Nebo tuto si dáme. Jo, tuto si dáme. Dáme battle. Budeme bojovat proti nějakým prostě počítači. Budeme dát nějakému NPCčku. Takže, a je to strašně dobrá hra, vám ji strašně doporučuji ji si stáhnout, je zadarmo. A tak, teď za chvíli budeme válčit. Je to vlastně o tom, kde prostě jaký tým zemře jako první, tak vyhrál. A máme časovou hru 5 minut. Jdem už. A pokud se mé videa vám líbí, tak můžete zanechat odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video. A můžete se těšit na extrémně dobré videa, které budou za nedlouho, no, jedno bude v září, jedno bude v sobotu. To je takový live stream. A nebudu vám říkat z čeho, ale vám to řeknu v pátek. Čím můžete si v sobotu na něco těšit. A děkuji vám strašně za 100 odběratelů. Moc vám strašně děkuji. Nikdy jsem nevěřil, že to dám. A moc vám strašně z toho děkuji. Takže dáme zpátečku, aha. Lodi jsou za mnou, pěkně. A pokud nějaká loď ubere místo těm, kteří mají svoje území, tak aj myslím, tak vyhrají. Tak, jedna je mrtvá. Druhá. Musíme si dát opravu. Tam potom té lidi. To je jedna z nejlepších lodních her, který jsem v životě hrál. Fakt jakože i ty místa jsou reálně, fakt existují. Takže máme nějakou prohru, dohráváme. Bohužel. Jsou lodě. Takže zamíříme. Můžeme pálit. Blum.
Yes. Ničím. Ne. No, umřel jsem, doufám. Takže budeme se dívat. Moje to se strašně potápí. No. Jak to vypadá tady? Aha. Takže podíváme se, nebo máme exit battle, doufám, že vyhrám. Takže in battle. Co chci? Máme si tuto. Tak půjdeme další hru. A sorry za ten můj hlas trošku. Já jsem totiž nemocný, nebo spíš takový nechlazený. A tak dále. Takže za chvíli pojedem. Takže jako tato loď je dobrá. Ty všechny lodě, které mám, tak dostanete ze začátku toho hraní. Tak. Jo. Máte třeba i tady letadlo, ne, letadlo asi tady nemáte. A v moderním World of Warships máte, myslím. A no. Tohle hoří, takže tohle chci zarobit. Netrefil jsem se. Tam je jedna loď. No, loď je už hotová.
Takže dáváme. Nesmí našeho území. Smí hlavně yes. Myslím, že umřem. A jinak to jsme tady v našem území někoho zabili. Já chvíli se potřebuji hývat. Protože mám hodně málo hádek. To můžete vidět tam mezi těma nábojama. To jde vidět. To je. Ještě dvě jsou. Já se určitě někde schovávám. Je tam jsou. Tak. Ani jednou nestanu letáčem. Vypřím se. Tak, teď můžu. Tak ne. Je docela rychle točí. Je to necelých 6 kilometrů. Daleko. Bum, máme. A konec. Yes, vyhráli jsme. A jo, a byl jsem nejlepší až dokonce. Pěkně. Takže dobré. A dostaneme krabičku. Nějakou. Co je to nového? Kdybych si to něco koupil, asi si to nebudu nic koupit. Takže tvá heroč. Dáme tuto. Jinak ten jsem dlouho natáčel. Ale předtím než General Quarters. Enemy target spotted.
něco pěkné. Vidět, to bude rychle, něco. No, to bude rychle. To bude hodně rychle. Target hit. Good job. Tam si nic pohromadí. A je to hodně jako o soustředění, ale no, se potapíme v Titanic. To přeskočí mě tuto bitvu. A teď si dáme třeba tuto. Si dáme. Zatím teď za chvíli půjdeme do boje. Action stations. Takže mám nějakou jinkší loď. Nevím, co to je za loď. Jsem ji dlouho, nebo já jsem ji vlastně nikdy ještě zkoušel. Takže nevím. Doufám, že bude nějak dobrá. Aspoň ty střely nemám nějak vzdálené. Ale mám rád na těch lodích. Je. Trefím se. Enemy torpedo spotted. Good job. Ale tak má 11 000, tak to je hodně. Jo. To je blízko stejně. Můžu střílet. Pomalu. No. Oni to jde na naší území. Oni tady válčí na všude našeho území. Co se to zaměřit? Španělská loď? Hit the enemy. A už jeden náš umřel. Enemy ship destroyed. Takže jedeme za poslední dvě lodi. Nám zbývají. Vyhrám. Tam je. Yes. Poslední Our jedna. team is about to win. A tam nevím, kde je.
Bum. A zatím málo kde je vůbec. No. Máme. A hodím tam. Tam je. Co někdo skrýval. Naskočím. Yes. Vyhráli jsme. Teď jsem nakonec nebyl nejlepší, ale to mě nevadí. Takže prozatím toto bude vše na toto video a zatím dávejte lajky, odběry a zvonečky, aby vám neuniklo žádné nové video a zatím čau.